Je tady novej fotbalový vlog. Dneska se společně vydáme na zápas osmifinále Evropské ligy mezi Spartou a Liverpoolem. Tyhle dva týmy spolu v historii hrály pouze jednou a tehdy Liverpool dokázal postoupit, tak doufejme, že tentokrát to skončí obráceně. Dej tady like pro více vlogů, pojďme dát 5000 lajků, hoď si tady odběr se zvonečkem a my můžeme pomalu vyrazit na Letnou. Za chvilku totiž zápas už začíná. Už před zápasem bylo jak z hráčů, tak i z fanoušků cítit, že se nejedná o všední zápas. Přeci jen, jak už jsem říkal, Sparta s Liverpoolem hrála ve své historii pouze jednou v roce 2011. Tehdy za ACS nastoupili hráči jako Tomáš Řepka, Marek Matějovský, Václav Kadlec nebo Leonard Kveuke, zatímco za Liverpool chytal Pepe Reina a na křídle hrál Dirk Kuyt. Takhle velký utkání znamenalo fantastickou příležitost pro sázku a tak jsem si poskládal tenhle tiket na Betánu, kde jsem měl kromě výsledku zápasu ve prospěch pražské Sparty taky rohy, žluté karty nebo střelu na bránu od Lukáše Haraslína. A dámy a pánové, pozor, mám tady pro vás speciální nabídku. Pokud si chcete vsadit úplně zadarmo, můžete přes Betáno. Pokud totiž při registraci zadáte kód SAKO, dostanete 350 Kč na sázení úplně zdarma a další 3000 můžete dostat při prvním vkladu. Tahle akce je ale časově limitovaná, takže ji využij, dokud můžeš. Veškeré informace a odkaz máš dole v popisku. Každopádně při nástupu hráčů kotel rozjel pořádný pyro a tak to stálo za to. Velký spekulace se vedly o tom, v jaký sestavě nastoupí primárně hostující Liverpool, ale nakonec tam poslali celkem silný výběr s Luisem Diazem, Darwinem Nunezem nebo Koudem Chakpem v útoku. No a hrál třeba i takový McAllister nebo Andy Robertson. Každopádně za Spartu jsem viděl v sestavě hned na začátku jediný velký problém a to byl Asger Sørensen na prostředním stoperu. On totiž obvykle hraje spíš vpravo a na prostředním stoperu hraje Panák, který ale kvůli zranění nastoupit bohužel nemohl. V tuhle chvíli jsme ale ještě nikdo nevěděli, co nás čeká, ani liverpoolští fanoušci. Na to ty vole, tiketa musí být došit, tiket musí být. Peníze pro mě. Šance na to, že z tohohle tiketu vydělám a že Sparta dneska něco uhraje, se bohužel snížily už v úvodu, když právě Asger Sørensen vyrobil po téhle chybě pokutovej kop. Celkem neoddiskutovatelný, VAR ho ještě zkontroloval, ale tady nebylo pochyb o tom, že Sparta hned v úvodu bude čelit penaltě. Tak to bylo hodně rychlý, ty vole. Penalta v páté minutě, díky. K pokutovému kopu se postavil Argentinec Alexis McAllister, který nezaváhal, poslal Petra Vindala na druhou stranu a tak se Liverpool už v šesté minutě mohl radovat z brzkýho vedení a tenhle gol Spartě rozhodně moc sebevědomí nepřidal. Fanoušci už tam začali házet nějaký kelímky, ale hráči vypadali, že moc dobře vědí, že celý zápas je ještě před nima. Za chvilku už přišla i první spartianská naděje. Kaan Kairinen neboli finský Pirlo poslal balon do vápna, ale ten bohužel nakonec skončil pouze na hlavách hráčů Liverpoolu, kteří ale měli velké problémy s tlakem Sparty. Angel Preciado tady dokázal dvakrát, i když se štěstím uhrát ten souboj, a nakonec ale balon přece jen skončil u Andyho Robertsona. Sparta se pomalu, ale jistě tlačila za vyrovnáním. Jeden balon za druhým mířil do vápna, ale tady bohužel Liverpool využil rychlýho breaku. Darwin Nunez se dostal před Preciada, ale ten se ještě dokázal vrátit a hlavičkou zachránil tuhle situaci. Haraslín pak bohužel těsně netrefil Birmančeviče, který by jinak upaloval sám na bránu. Takhle srbský křídelník centroval pouze do rukou golmana Liverpoolu Kelegera. Do mýho tiketu, který jsem si mohl vsadit zdarma díky Betánu, se pak hodil i další rohovej kop. Tentokrát ho měl ale k dispozici Liverpool, ale
ale Robertsonův centro odvrátil Martin Vitík, který zatím působil velmi solidně. Každopádně Liverpool to zkoušel znova, ale Robertson se k tomuhle balonu už nedostal. A tak další šanci měla opět Sparta. Kuchta sklepával, ale ani z toho leto nakonec gól nebyl. Vitík hlavičkoval, ale Kelleher bohužel balon dokázal vyrazit na další rohovej kop. Ten rozehrával Birmančevič, kopnul ho do vápna, ale ani tentokrát z toho branka nebyla. Piket na rohy vychází, ty vole. V tuhle chvíli jsem si říkal, že už tam brzo musí přijít spartianský gól, ale ani z dalšího rohového kopu se to bohužel nepovedlo. Navíc Martin Vitík tady ztratil balon, ale pak ho dokázal zpátky vybojovat, jenže jeho další centr skončil v rukou gólmana. Velkým zážitkem pro nás všechny pak bylo i vidět jména jako Jürgen Klopp na vlastní oči. Německý trenér tady byl hodně nažavený na svůj vlastní tým, na který se naštval, protože už nedominoval v zápase a byla to právě Sparta, která byla silná a snažila se dostat k vyrovnávacímu gólu, ale Kaan Kairinen tady balon bohužel ztratil. Darwin Núñez rozehrál do kraje a ačkoliv tenhle break nevypadal z prvopočátku nějak nebezpečně, nakonec skončil fatálně. Harvey Elliott to výborně vydribloval, našel Darwina Núñeze a ten tam poslal power shotu, která zaplavala a Vindal ji bohužel nebyl schopný chytit. Tenhle gól se Petrovi hodně zazlívá, ale za mě osobně to jednoduchá střela nebyla. Zaplavala, ale určitě jí mohl dánský gólman chytit. Bohužel se mu to nepovedlo a tak Darwin Núñez přidal branku pro Liverpool na 2-0. Spartianským fanouškům to ale nějak zásadně nevadilo a stále si jeli to svoje. Další rok Alexise McAllistera se mi hodil do tiketu, který ale už v tuhle chvíli vypadal, že nevíde, protože jsem tam měl, že Sparta vyhraje a za stavu 0-2 jsem tomu už moc nevěřil a to obzvlášť po zranění a z Grasse Rensena, který po chvíli musel bohužel i střídat a dívej se na Darwina Núñeze, jak se tady snažil ukrást flaštičku ten hajzl. Gerse Rensen pak opravdu musel vystřídat a nahoru místo něj nastoupil Matěj Ryneš, který se posunul na levýho bránce a Zelený se posunul na středního stopera místo Serencena. Pak měla Sparta obrovskou šanci, ale Harastinova střela skončila pouze v rukavicích golmana Kellehera. Každopádně tím splnil můj tiket, jenomže bohužel ten zbytek toho tiketu úplně nevyšel. Právě kvůli tomu, že Darwin Núñez dal potom krásnou branku na 3-0. Tu nemám natočenou, ale byla opravdu nádherná, takže si když tak najděte, protože ta stála za to. Stejně jako Darwinova Slava, který dal domácím fanouškům celkem sežrat jejich fandění a poločas tak skončil 3-0, protože tenhle gól byl vyloženě do šatny. Hodně pod tlakem médií, to jsou fajty tohleto. Rozbít držku. Poločas, skoro jak svině Sparta, tak 5 gólovek podle mě minimálně. Bohužel nikdo není schopný dát gól. No. Liverpool tam do toho prakticky 3x pásou zovna. Núñez tam trefuje šílenosti. Takhle kdyby hrál v reálně v každém zápase, tak je ten z nejlepších útočníků na světě, ale bohužel proti Spartě si zrovna vybere takovýhle góly. Ten druhý byl asi ta chyba Vindal a penalta fakt mega prostě zbytečná jak svině, z chyby v rozehrávce. Jakože by to bylo zasloužený, 3-0 se říct nedá. Na druhou stranu, ta kvalita Liverpoolu je šílená. Prakticky hotovo. Uvidíme, co druhá půle. Sparta musí aspoň dát gól, jestli chce venku něco jako mít aspoň nějakou šanci. 1-2 góly musí dát minimálně. Což si myslím, že se úplně nestane. Ale uvidíme, šance na to byly, jenom to je pro mě. Což zatím úplně nejde. Do druhého poločasu ale Sparta vletěla po hlavě a hráčům Liverpoolu jí už asi bylo líto, protože si po pár vteřinách dali vlastňák. Tak ho musí dát oni sami. Hej, ty vole!
Prosím, ty vole, pojď nás! VVD! Upřímně řečeno, bych velmi rád slyšel motivační řeč kouče Briana Priskeho o poločase, protože cokoliv domácím hráčům řekl, to splnili a během 2 minut mohli klidně snížit na 2-3. Bohužel se to nakonec nepovedlo, protože druhá šance Haraslína skončila pouze na Kelleherovi. No a v 53. minutě Liverpool udeřil znova 4-1. Díaz 4-1, zase z hovna, ty vole. Škoda no, mohl to mít 2-3. Sparta se ale nevzdávala. Birmančevič zkoušel najít své spoluhráče ve vápně, ale Virgil van Dijk dokázal tenhle balon odvrátit a nebyl to jediný balon, který nizozemský stoper poslal pryč. Opravdu on od chvíle, co přišel na hřiště, naprosto dominoval, organizoval si obranu a Sparta se už přes něj do dalších příležitostí moc nedostala. Domácí se ale i nadále snažili. Kaan Kairinen našel Rineše, ten centroval a jeho stečovaný balon málem skončil u Lačiho, ale nakonec si ho sebral až Angelo Preciado, který vybojoval další rohovej kop na Robertsonovi. Kairinen ho poslal do vápna, ale ani tentokrát se nedostal dál než za Virgila van Dijka, který opět dominoval ve vzduchu. Kaan Kairinen to pak zkoušel ještě znova, ale cestu dopředu už nenašel a tak musel balon odevzdat na Lačiho dozadu. No a pak už přišla Birmančevičova střela, kterou ale Kelleher chytil. Herní výkon Sparty byl dobrý jak v prvním, tak i ve druhém poločase. Víceméně tam nejde vytknout nic jiného, než občasná nedochvilnost v obraně a hlavně neproměňování šancí. Právě to nakonec zápas rozhodlo. A taky Virgil van Dijk, na kterého se právě díváte. No a s ním i Mohamed Salah, který se vrátil po zranění a dostal pár minut i na Letný. Tady ho můžete vidět, jak střídal nahoru s Viktorem Olatunjim a s Adamem Karabcem za Sparťany. Já osobně jsem tedy upřímně vůbec nečekal, že se Salah na hřiště na Letné podívá. Každopádně poprvé v životě jsem ho viděl a musím říct, že jsem za to docela rád. Szoboszlai pak zkoušel vystřelit z přímáku, ale uklouzl, tak tahle střela nebezpečná pro Petra Vindala nebyla. Každopádně vidět hráče jako Szoboszlai na vlastní oči byla taky určitě podívaná, na kterou jen tak nezapomenu, protože ta kvalita těchto fotbalistů, jako je Szoboszlai, Virgil van Dijk, Mohamed Salah nebo je třeba Robertson, to je prostě něco neuvěřitelného a Spartěni se tomu rovnat nemohli. Ačkoliv jejich výkon, jak jsem říkal, vůbec nebyl špatný. Tuci potom zkoušel střelu z dálky, ale ta skončila pouze v kotli. No a Liverpool nakonec dokázal dát další branku na 5-1 v 84. minutě, když se prosadil právě Mohamed Salah. Opravdu extrémně krutej moment pro Spartu, která se i přes nepříznivý vývoj tady toho zápasu stále snažila vrátit, ale tenhle moment je sestřelil. Nebo počkat? 85. Salah 5-1. Ven pojedeme trošku na výlet, bych řekl, no, mírně. Nedá se nic dělat. Škoda. Šance byly, góly ne. Tak gól prej nic. Obsadíček, ale 4-1 stejně, no. Chci chlastat pivo, pak pálit pyro. A zpívat Sparta šampion. Fanoušci fandili až do posledních okamžiků i za tohle z toho výsledku, který teda v tuhle chvíli byl 4-1, protože Salahův gól byl neuznán kvůli offsideu. Upřímně jsem četl spoustu názorů na internetu, že ten gól měl platit. Tak schválně napište vy, protože já jsem ho zpětně ani neviděl. Karabec pak naprosto zahodil ten přímák. No, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být jim smutno, na to, že aby se brečelo. Thank you.
95. minutě se ale dopředu ještě podíval Dominik Szoboszlai a maďarský záložník dokázal fantasticky zakončit. Já tohle hráče mám opravdu rád a hodně ho obdivuju, a to i právě pro jeho produktivitu, kterou teď ukázal v 5. minutě nastavení, a právě díky tomu Sparta nakonec s Liverpoolem doma prohrála vysoko 1-5. Hráči Liverpoolu pak došli poděkovat svým fanouškům, kteří s nimi vycestovali až do Prahy. Mimochodem, právě liverpoolští ocenili dost na sociálních sítích fandění Sparťanů, že i za stavu takovýho, jaký byl, neboli 1-3, 1-4, 1-5, stále fandili a stále byli nahlas. A tohle přesně je pro mě Sparta a sparťanství. Prostě se nevzdávat až do konce a fandit svýmu týmu. Proti Liverpoolu výsledkově vůbec nevyšlo a postup je ztracený, nemusím se za svůj tým vůbec stydět. Hráli jsme otevřenou partii s Liverpoolem a s trochou štěstí to mohlo dopadnout mnohem, ale opravdu mnohem líp. Spartanský pokrok za poslední roky je neuvěřitelný a já jsem na Spartu osobně hrdý.